Hezký den. Otázka, na kterou budu odpovídat dneska, mi přišla od muže a opět se týká vztahu. Jinak, kdo mě neznáte, jmenuji se Denisa Rýha Palečková a od roku 2002 pomáhám lidem v oblasti vztahu, intimity a osobního rozvoje. Pořádám semináře online i offline a v tomto videu budu odpovídat na otázku, kterou vám teď přečtu. Dobrý den, se zájmem sleduji vaše videa. Hledám v nich cestu ze situace, ve které se v současné době náš vztah a vlastně i naše rodina nachází. S mou ženou se známe asi 12 let. Máme spolu dvě děti. Před 3 lety jsme se vzali, obloha byla jasná, svítilo sluníčko, ale pak se cosi změnilo a poslední rok a půl šel náš vztah stále dolů. Koncem roku mi žena oznámila, že se nechce hádat, že si nerozumíme, že se nezměníme a že ode mě odchází. Děti si střídáme po týdnu. Mluvíme spolu, občas se navštěvujeme. Máme za to, že děti jsou to nejlepší, co se nám podařilo, a tak se snažíme, aby situací trpěli co nejméně. Pro mě bylo její sdělení naprostým šokem. Jistě, náš vztah poslední rok nebyl dobrý, a navrhovala jsem loňské jaro návštěvy manželské poradny, prostě něco s tím dělat. Ale že se odstěhuje, mě vůbec nenapadlo. Jak my muži býváme natvrdlí. Pocházíme každý z jiného prostředí. Moji rodiče se milovali a i když se občas hádali, tak jsme jako děti si vůbec nedovedli představit, že je nějaký rozchod rodičů možný. Moje žena pochází z prostředí zcela odlišného. Její a matka absolvovala mnoho rozchodů a i její sourozenci se svými partnery již také rozešli. Prostě nemá asi v sobě ten model úplné rodiny, jak o něm v jednom ze svých videí hovoříte. Ovšem, co s tím? V současné době absolvujeme online manželskou poradnu, manželka sehnala kontakt, já to platím, byly 4 sezení, ale mám pocit, že to k ničemu nevede. V lednu a únoru jsme se ještě běžně loučili polibkem narty, nyní již o ně nestojí. Mám pocit, že tak, jak odumírá přátelství, když se nestýkají přátelé, tak tají i partnerské vztahy tím, že každý žije jinde jako jarní sníh. Chtěl bych to moc zastavit, ale nemohu na mou ženu příliš naléhat, neboť každý tlak budí protitlak. Že bych si dnes troufnul na vámi popisovanou příkladovou situaci, buď podepíšeš papíry na rozvod nebo papíry na kurz, nevím, asi ne. To, co je tu odcitováno, to je jeden z příběhů, který se stal před lety, kdy na kurz pro páry přijela dvojice manžele, kdy právě ta žena už byla tak zoufalá, že dala tomu muži na výběr a opravdu řekla, hele, tady je přihláška a tady jsou papíry na rozvod. A on pak lakonicky to hodnotil, že si říkal, aha, tak ten rozvod to bude dražší, tak radši pojedeme na kurz. A pořád žijou spolu, už je to spousta let. Takže, retreat pro páry, který nabízíte, zdá se mi, že je tam dost sexuality, kterou ve vztahu už rok a půl neznáme. To by asi žena zájem neměla. Je nějaký jiný kurz? Můžete mě prosím takto s minimem informací poradit? Tak děkuju za dotaz. A já bych k tomu chtěla zmínit hned několik věcí. Takže zmíním manželskou poradnu, zmíním celkově klima doby a zmíním nějaký kroky, které byste mohli podniknout a na co by bylo důležité se zaměřit. Tak, ale čím bych asi začala, je doba, ve které se nacházíme. Já tohle video nahrávám v dubnu 2021, takže v době, kdy za sebou máme už zhruba rok lockdownu a určitých nejistot, kdy mnoho lidí prošlo docela zásadní změnou životního stylu. A to se týká home officeů, výuky, domácí online výuky, a týká se to ztráty práce, týká se to ztráty financí, nebo zase pro někoho naopak ohromně silná pracovní zátěž, velké pracovní vytížení. Týká se to toho, že mnoho rodin je v jednom bytě nebo v jednom domě jak sardinky 24/7, 24 hodin denně.
A týká se to i toho, že v té době, ve které jsme, vlastně nemáme tolik těch jistot. Že i teď zrovna jsme v období, kdy je nejisté, jestli se otevřou školy v polovině dubna, nebo jestli se neotevřou, za jakých podmínek se otevřou. Takže páry, jako je i pár, který mi pokládá otázku, nebo ten muž z toho páru, tak jich se ta situace týká taky. A že neví, jestli děti se vrátí do školy fyzicky, nebo nevrátí, spíš nevrátí, protože už nejsou úplně malé ty děti. Takže nejsou v těch prvních stupních, kde by se o tom vůbec dalo uvažovat. Zkrátka, je to hodně, hodně nestandardní situace. A první, co se děje, když my zažíváme ve svém životě tlaky v naší životní situaci, anebo v úvozovkách jenom kolem sebe, to znamená i, že se změní společenské klima, a přestože my bychom se mohli cítit docela dobře, tak to, že naši sousedi a další sousedi a tak nějak všichni lidi kolem nás jsou v napětí, tak citlivější lidé na to pochopitelně taky reagují. Jo, že my se nedokážeme úplně odpoutat od toho prostoru a od toho sociálního prostoru, to znamená těch lidí, kteří jsou kolem nás, i když jste třeba kolem toho velmi vědomí, schválně si nečtete zprávy, které by vás moc nervovaly, chcete si vytvořit svůj harmonický vesmír a tak dále, tak ono to samozřejmě do značné míry jde, ale nedokážeme se úplně odizolovat od toho světa, který je všude kolem nás. A tím chci říct, že žijeme teď v době, která pro mnoho lidí je extrémně zátěžová, extrémně stresující, ať už jsou to dospělí a nebo i děti. A já to vnímám zase ze své pozice někoho, kdo pomáhá lidem i se vztahy a intimitou v jejich životě, že se to samozřejmě odráží i ve vztazích. Ať už je to na vědomé nebo podvědomé úrovni, tak je tam dost velká nejistota, co se vlastně bude dít dál. Je tam pro mnoho rodin velký tlak z toho, že jsou najednou všichni pohromadě, bez možnosti se někde vyvětrat, vypustit páru, nebo už jenom taková naše základní lidská potřeba, že občas chceme mít každý z nás soukromí. I člověk, který je velký extrovert, rád si povídá a rád je mezi lidmi, i ten si občas rád zaleze někam do svého kouta. A to se pro mnoho rodin teď tolik neděje, protože vlastně není kam. A můžou tam být i ty finanční nejistoty, pracovní stresy a podobně. A tím chci zkrátka říct, že kde se to odrazí na prvním místě, jsou většinou naši blízcí. Prostě když se necítíme dobře, tak máme tendenci, ať už chceme nebo nechceme, nějakým způsobem to ventilovat a větrat na ty, které jsou po ruce. A svým způsobem i mnohem víc na ty, kteří nám jsou nejblíž. Protože když už jsme s někým jako rodina, tak my k těm blízkým lidem bohužel přistupujeme často i tak kriticky, jako třeba v duchu přistupujeme sami k sobě. Zatímco k těm cizím lidem se chováme víc mile, víc vědomně, tak k těm nejbližším, což bývají naši partneři, naši děti, tak máme tendenci být zkrátka, já nevím, drsnější, vyčítavější a podobně. Protože ti nejbližší, oni určitým způsobem zrcadlí i vztah, který máme sami k sobě. A málo kdo může říct s čistým svědomím, o, já se tak miluju a podporuju sebe a zkrátka myšlenky na to, tohle není dost dobrý, já nejsem dost dobrá, nejsem dost dobrý v tom a tom a tom a tom. To se objevuje mnoha lidem. Takže my to pak máme tendenci i projukovat na partnera. A nebo to, že nám není v životě dobře, tak často podvědomí, to není vědomý proces, si říkáme, aha, tak musím něco změnit, no tak změníme ten vztah. Změníme něco ve vztahu, změníme naši rodinu, změníme to, kde bydlíme a tak dále. A to tady chci vložit, protože vnímám, že to je hodně, hodně důležitá součást toho, proč mnoho vztahů a mnoho manželství dneska prochází zvýšeným tlakem. Protože to, co ještě před rokem a kousek bylo možné lépe rozptýlit tím, že jsme se vyvětrali, tím, že jsme se potkali s přáteli, tím, že jsme byli každý sám taky, tak tohle zkrátka bylo mírnější.
No a další téma, o kterém bych ráda mluvila, je manželská poradna. A tohle je taková zpráva pro ty z vás, kdo třeba nemáte úplně nejlepší zkušenost s manželskou poradnou. Já věřím, že mnoho lidí může mít skvělou zkušenost a opravdu jako dostat efektivní podporu. Ale pokud tohle není váš případ, tak chci říct, že to, že se vám nedaří dobře v manželské poradně, není zdaleka konec světa. Protože já osobně jsem potkala mnoho párů, kteří za sebou měli zkušenost z manželské poradny nebo zkušenost od sexuologa a říkali, my jsme měli ještě větší depresi po té, co jsme tam šli. My jsme měli pocit, že se nám opravdu už jako nemůže podařit ten vztah zachránit. Dokonce nám to ten poradce i řekl, že to v našem případě už nemá cenu. Opět mluvím o páru, který překonal ty krize a neschody, které měli, a jim to vlastně nesedlo. Oni chodili do té poradny a opravdu tam se setkali s tím soudem, jako no víte co, vy mezi sebou máte tolik věcí, to by bylo jako fakt lepší, kdybyste šli od sebe. Ale oni nechtěli, oni jako říkali, jo, my máme prostě krizi, nevíme, jak z toho ven, ale my chceme být spolu. A tak hledali dál, až našli zase mě a přijeli na kurz, který pořádáme s mým kolegou Richardem Vojíkem. A tam jim najednou ty věci začaly dávat smysl a začalo to padat dohromady. Tak tím chci zase říct, že pokud nemáte nejlepší zkušenost a jste v takovém váhání, jestli to ještě vůbec má smysl, ale chtěli byste nějakým způsobem ten vztah podpořit a zlepšit a transformovat to, co vás v něm bolí, tak neházejte flintu do žita. Prostě zkoušet můžete dál, dokud máte pocit, že jo. I když vám někdo říká něco jiného, i když vám někdo jiný říká, rozejděte se, nebo vám kamarádka či kamarádi našeptávají, ne, to je takový blbec, to je kráva, prostě jděte od sebe. Pokud vy sami to cítíte jinak, tak jako věřte na prvním místě sobě. Jo? Nevěřte ani tomu, co vám říkám já, pokud vám osobně to nedává smysl. Jo? Berte to tak, že cokoliv slyšíte zvenku, tak můžete využít k tomu, abyste rozpoznali, jestli vám osobně to rezonuje, anebo ne. A tím rozpoznáváte svoji vlastní pravdu. Jo? I když já vám něco řeknu a vy si říkáte, to se mi nějak nezdá, tak to není informace pro vás. A nebo z toho vyjde takový, aha, jo, to mi dává smysl, to je ono. Jo? Že vy vlastně na základě toho, co slyšíte z toho vnějšího světa nebo čtete, tak vám to může pojmenovat vaše vlastní prožívání, vaše vlastní cítění, váš vlastní postoj. A dělejte ve svém životě kroky podle toho, co vám osobně rezonuje. Nedělejte to jenom proto, že vám to někdo řekl. Tak, to je další tip, ať už se to týká manželské poradny nebo čehokoliv dalšího. A to, že se vám nedaří dobře u poradce, ještě neznamená, že jste prohráli, že není jiná cesta. Protože, zase opakuju, osobně vím, a doprovázala jsem lidi, kteří měli tu diagnózu, běžte od sebe, nehodíte se k sobě, ale oni to tak necítili a jsou spolu dál. A pak tam byl dotaz, co teda bychom mohli dělat. Tazatel zmínil i kurz retreat pro páry, o kterém už se doslechl ode mě, ale obává se, že je tam možná moc toho intimního obsahu, moc sexu a že by na to manželka nepřistoupila. Takže já řeknu ještě další slova tady k tomu. Retreat pro páry je skutečně něco, co bych doporučila a co ráda doporučuji lidem, kteří jsou ať už na tom dobře vztahově a chtějí si to pojistit do budoucna, chtějí to ještě upgradeovat a mít ten vztah ještě hezčí, ale současně i lidem, kteří jsou, co se týká vztahu, dejme tomu v nějakém posledním tažení a říkají si, tak zkusíme ještě tohle a nebudeme od sebe. Protože to je i můj upřímný názor z hloubky srdce, že každý si může dovolit investovat víkend, experimentování, zkoumání, vstřebávání informací, i třeba určité konfrontace s partnerem a partnerkou ohledně komunikace, emocí a i toho těla a intimity, protože vám to
minimálně udělá větší jasno. Buď to uvidíte, že se jeden druhému víc otevíráte a že čistíte ty staré rány během toho víkendu, anebo třeba zjistíte, že se vám víc a víc nechce otevírat se do toho vztahu. Jo? A i to je dobrý signál. Třeba já věřím tomu, že pokud máte jít od sebe, tak ten retreat pro páry víkendový vám pomůže to rychleji pochopit nebo definovat, že vlastně určitým způsobem zintenzivní ty procesy, ke kterým může dojít. A vy minimálně budete moudřejší, chytřejší, vědomější o další informace, i když byste je pak třeba už nepoužívali dál v tom vztahu. Současně spolu s tím chci říct, že moje zkušenost, že se dvojice rozchází po retreatu pro páry, tak těch dvojic je opravdu velmi, velmi málo. A je mnohem více těch, kteří zjistili, že i když si mysleli, že mají nepřekonatelné potíže ve vztahu, nepřekonatelnou krizi, že to už fakt jako nejde, tak naopak zjistili, že se pořád milujou a že dokážou s těma tématama, které jim předtím překážely ve zblížení, že s nima najednou dokážou pracovat. No, v tom e-mailu, který jsem přečetla, bylo také zmíněno, že ta krize trvá zhruba rok a půl. Možná trvá déle, nevím. Každopádně, my když procházíme nějakým těžkým obdobím, kdy se s partnerem odcizujeme, oddalujeme se jeden druhému, tak vlastně roste určitá propast. A ono nás to dostává potom do takové chvíle, do rozpoložení, kdy my si říkáme, já už vůči němu nic necítím, nebo já už vůči ní nic necítím. A bývá to důsledek toho, že jsme si za tu většinou delší dobu vytvořili určité brnění, že jsme se zkrátka obrnili proti tomu, co nás v tom vztahu bolelo a my jsme nevěděli, jak s tím zacházet, nevěděli jsme, jak to vykomunikovat, jak to udělat, abychom byli slyšení, aby nám bylo lépe. A tak jsme zkrátka, většinou to jako není rovnou v tom vztahu, že by se to tam rovnou projevilo, ale přichází takový období postupného odcizování, oddalování se a jak se říká stokrát nic umořilo osla, jo, tak to vlastně umoří postupně ten vztah. Ale to ještě nemusí znamenat, že to je konečná toho vztahu. A to může znamenat, že pokud ten vztah má pokračovat, tak je potřeba ty staré rány vyčistit. A třeba vlastně i jako znovu otevřít to, co jsme si tam tak jako zapouzdřili. Jakože au, tomu se nebudeme věnovat. Ne, ne. Ale ono nás to stejně bude bolet dál. Pokud máme nějaký nevyčištěný rány v tom vztahu, tak je dost pravděpodobné, že ty rány budeme čistit i v nějakém následujícím vztahu. Protože to, co nás bolelo v tom předchozím, a my jsme se obrnili, uzavřeli, tak v nás vytvořilo určitou nedůvěru a my stejně s tou nedůvěrou a s tím strachem z bolesti budeme pracovat zase později, i když už jiným způsobem. Takže z mého pohledu to určitě stojí za to nebát se trošku jako i šťournout do vosího hnízda nebo spíš do něčeho takového jako zakukleného, abychom to vyčistili, protože se nám tím nesmírně uleví. A mnoho párů takhle už zjistilo, že to, co považovali za přežitý vztah, za ochlazení ve vztahu, za odstup, který se nedá už překonat, tak zjistili, že mezi nimi je velmi mnoho lásky i vášně. Ale to, že to bylo takové jako pohřbené a schované za tím, co v sobě schovávali, protože to byla taková nejlepší možná strategie, jak v tom každodenním životě spolu fungovat, aby mě to moc nebolelo. A to je vlastně to, co s lidma děláme taky na retreatu pro páry. A teďka k té konkrétní formě, nebo i těm obavám, aby tam nebylo moc sexu třeba, jo? A tak jak to probíhá? My teď v polovině dubna, 16. až 18. dubna, chystáme virtuální retreat pro páry, který bude možné absolvovat odkudkoliv na světě. A bude probíhat v takovém intenzivním formátu, 3 hodiny v pátek večer,
3 hodiny v sobotu dopoledne, 3 hodiny odpoledne a v neděli zase 3 hodiny dopoledne. A mezi tím jsou přestávky a ty přestávky jsou určené na praxi. A z části je ta praxe intimní, to znamená doteková, tělesná. Ale to neznamená, že to je všechno jenom sex. A spíš jsou to takové inspirace. A právě často ve velmi jemné podobě, jak znovu otevřít tělesné cítění v sobě. A je to způsob doteku, který napomáhá intimitě a blízkosti. S tím, že je jasné, pokud jsme se ve vztahu uzavřeli, protože nás něco bolí, tak nám se nechce mít intimitu a blízkost. My v sobě máme smutek, frustraci a vztek. Takže je logické, že se chceme vyhnout intimitě a blízkosti a cokoliv, co by nás otevíralo do té blízkosti, tak z toho budeme mít strach, budeme mít tendenci to bojkotovat. Jo? Někteří lidé dokonce dokážou spíš mít sex, který je tak jako na povrchu, než se zpomalit do intimity a blízkosti. Takže je to takový jiný kontext toho tělesného prožívání, které je velmi specifické pro každý jednotlivý pár, protože každý pár má jinou startovní čáru. A současně ta intimní cvičení se odehrávají v těch přestávkách, to znamená páteční noc, sobotní noc a částečně pak ještě i v sobotu během obědové pauzy. Takže je logické, že si některý pár, pokud to tak nebudou cítit, nebo jeden z těch partnerů to nebude cítit a bude říkat ani náhodou, jen přes mojí mrtvolu, jo? Tak pořád je ta možnost, že zkrátka tuhle část vynecháte, i když já vím, že je to škoda, ale pokud je tam tak velmi jasné uzavření se vůči tomu, tak z mého pohledu je fajn projít si všechny ty další části kurzu, protože je tam toho hodně, a na tuhle část rezignovat. Jo? Já mám prostě přístup, že lepší něco než nic, nemusí to být 100%, ale i to menší procento, já nevím, účasti, vstřebávání informací, může být až, jo? Že toho může být opravdu hodně. Takže tohle, jakože obava, bude tam moc sexu, manželka s tím nebude souhlasit, nebude se jí to líbit, tak bych řekla, OK, vy se můžete domluvit, že třeba tu intimní část kurzu dělat nebudete, ale budete čerpat z těch ostatních částí. A nebo budete se učit zkrátka i z toho, co třeba budou sdílet někteří další účastníci, nebo na jaké otázky se budou ptát. A současně, pokud budete chtít být takový schovaní a moc se neukazovat, tak samozřejmě ten formát kurzu vám to kompletně umožňuje, kdy vy si budete doma vstřebávat, poslouchat, dělat praxe, pak si třeba řeknete, tuhle praxi dělat nebudeme, to je moc sexuální, jo. Tak to dělat nebudete, ale i tak budete mít hodně podnětu a já pokaždý slyším nebo čtu od lidí tohle, co kdybychom věděli dřív, tak jsme se měli rádi mnohem dřív, tak nebo to je škoda, těch 20 let spolu jsme mohli prožít úplně jiným způsobem, a nebo i to je škoda, že jsem tohle nevěděl dřív, nemusel jsem se před x lety rozvádět. Jo? Takže já nepochybuju, že i kdybyste byli v úzovkách jenom pasivní diváci, což doufám, že lidé, kteří do toho kurzu půjdou, nebudou jenom pasivní diváci, ale i kdyby to mělo zůstat pouze u toho, tak věřím, že i tak je to velmi hluboký zážitek, takový jako oči otevírající v mnoha ohledech. A že si tam ženy i muži doplní mnoho vědění o vztazích, o tom i o sobě sama. Takže za mě doporučení ano. Jo, teďka častá otázka u kurzu pro páry je, ale co když partner nechce vůbec? Jo, partner nebo partnerka. No pokud nechce vůbec, tak s tím asi už nic jako neuděláte, co se týká toho kurzu.
Pořád bych ještě neříkala, to znamená vztahu, to je konec vztahu. Jo? To vůbec nemusí být konec vztahu. Prostě to jenom znamená, že partner nebo partnerka nechtějí jít na seminář. Ale nemusí to znamenat, že vás nemilujou, že něco. Jo? Ale tuhle otázku jsem přes ty roky, co ten kurz pořádáme, dostávala znovu a znovu, někdy od žen, někdy i od mužů, jako teď. A nemůžu dát jeden recept, jak pozvat partnera nebo partnerku, kteří se nechtějí účastnit semináře. Každému funguje něco trošku jiného. Pro někoho je to, víš, já bych si moc přála, abychom znovu se měli lépe v našem vztahu, nebo abychom ho prohloubili, aby něco. A já vím, že ty tobě se moc nechce na nějaký seminář, ale pojďme to zkusit prostě. Pojďme to udělat kvůli mně, já tam jsem, nemůžu sama na párový kurz, třeba, jo. Jiná žena, jak už jsem říkala v začátku, ta to vzala už jako z toho druhého konce, protože nevěděla kudy kam a říkala, tak jak je ten vztah teď, já takhle žít nemůžu, takže buď to jdeme od sebe, rozvádíme se, anebo se mnou pojď na kurz, ať tomu dáme ještě šanci. A pro ně to skutečně byla jako transformace totální. A vy musíte sami vědět, jakého máte doma partnera nebo partnerku a jakým způsobem ho pozvat a nebo třeba i zatlačit. Na někoho ten tlak bude působit a na někoho absolutně ne. A bude to jako totální no way, jo? Že jakmile mi řekneš, že musím, no tak ne. Takže nedám vám jeden recept, ale spíš se zeptejte sami sebe, protože svého partnera či partnerku znáte. Co bych řekla, že je klíčem komunikovat svoje potřeby a svoje přání, svoje záměry. A to může vypadat i tak, víš, mě na tobě moc záleží, moc mi záleží na našem vztahu, moc mi záleží na naší rodině. Vím, že teďka za sebou máme hrozně náročný období, že jako vlastně už asi i pochybuješ, nebo pochybujeme, jestli vůbec dokážeme společně žít dál, ale pojďme ještě zkusit tohle. A i potom si můžeme říct, ne, nemá to cenu, jdeme od sebe. Ale proč to nevyzkoušet? Něco nového se dozvíme a tak dále a tak dále a tak dále. Jo? A když ten partner nebo partnerka řeknou, no jo, já nechci žádný skupiny, mě tam někdo bude očumovat, bla, bla, bla. I když je to virtuální, tak očumovat. Jo? Takže zase kontext je, že vy tam můžete být tichými posluchači, zatímco ve vás a u vás doma se toho děje hodně, protože dostanete hodně podnětů nejenom k přemýšlení, ale i k prožívání, hodně praxí, hodně cvičení, která nejsou pouze tělesná, ale i komunikační, i co se týká emocí a dalšího. A budete zkrátka v uvozovkách jako ve škole, budete se učit o vztazích a nemusíte se nikde svěřovat o tom, jak se vám daří doma, pokud nebudete chtít. Tak, a ještě se tazatel ptá, jestli teda, pokud ne, retreat pro páry, o kterém jsem teď mluvila, tak jestli nějaký jiný kurz. Takže já bych řekla, pokud partnerka řekne ne, v žádném případě, žádný seminář prostě, nebudu se tomu věnovat, nechci do toho dávat čas, tak to znamená, že jdu teda tu svoji vlastní cestu, jo? Protože co nám zbývá, když partner nebo partnerka řeknou, jdu od tebe, nebo nechce se mi nic změnit. Já vím, že je to blbý, ale ode mě žádnou změnu nečekej. Jo? No tak jediný, co nám zbývá, že se začneme dívat na tu svoji stranu a začneme měnit sebe. Což je taky velmi silná možnost. A já mám velkou radost, když teď čtu od žen, které prochází aktuálně kurzem Láska je tvůj zdroj ve vztahu, jak skrze to, jak oni sami se otevírají a ukotvují v sobě, jak popisují, že najednou jejich muž se jinak chová a oni po něm vůbec nic nevyžadují. On nic nestuduje, nic nedělá, ale minimálně v některých případech, neříkám, že to je úplně ve všech, ale v některých případech jsou to až překvapující, úžasné změny, ke kterým dochází mezi těmi partnery i v tom chování toho muže, ale on žádným kurzem neprochází. Takže kdybyste byli ženy, pozvu vás do kurzu Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu,
Každý ten kurz má jiný obsah, každému věnujeme 4 týdny. Jsou volně propojené, takže jeden a druhý lze absolvovat i nezávisle. Láska je tvůj zdroj otevírám 5.5. opět a Láska je tvůj zdroj ve vztahu budu otevírat v červnu. Jo? Takže to je doporučení pro ženy. Pro muže ekvivalent tohoto kurzu nemám, ale co mám za semináře pro muže je jednak jak uspokojit ženu, což je velmi dobrý studijní materiál a taky mi mnoho mužů po absolvování toho kurzu psalo, kdybych tohle věděl dřív. Tak, jsme se nemuseli rozvádět. Tak, něco. Jo? Takže velmi doporučuju. Jmenuje se to, jak uspokojit ženu, protože se to týká i té tělesné úrovně, ale nenechte se zmást názvem. Nejsou to návody, jak ženu dobře stimulovat fyzicky, spíš je to takový komplexní návod na ženu, protože vysvětluju, že i ženská intimita je velmi provázaná s naším každodenním životem a s dalšími věcmi, které se v tom vztahu dějí. Takže je to takový kurz, který vede k hlubšímu porozumění toho, jak žena funguje a co všechno souvisí s partnerskou intimitou. A často muži právě na základě toho kurzu najednou pochopí, aha, tak proto nám to nefungovalo v sexu, protože ne, že jsem jí blbě hladil, ale že něco jiného v našem každodenním životě vlastně já jsem jí nevnímal, nebo neslyšel, nebo jsem jí v něčem nerozuměl a proto ona se zavřela sexuálně. Takže to je kurz, který bych doporučila mužům a je to určitě i ta verze pro ty z vás, jejichž, když si řeknete, moje partnerka nic dělat nechce, tak ale tohle je kurz pro muže, jo? Takže nevyžaduje to žádnou účast vaší ženy. Jmenuje se Jak uspokojit ženu a je to online seminář, který je okamžitě přístupný, a když do něj vstoupíte a najdete ho na mém webu denisapalečková.cz. Co bych ještě doporučila, je i kurz Tajemství šťastného vztahu a ten je už víc partnerský, je cílený na partnerské dvojice, ale tím, že je to kurz takzvaně pasivní, jakože když do něj vstoupíte, tak si pak studujete ten materiál ve svém tempu, podle sebe. A nepotřebujete nutně, aby se s vámi díval partner nebo partnerka, tak je to kurz, který je vhodný i pro jednotlivce. Pro ty, kdo si chtějí něco nastudovat o partnerství, i když jejich partner či partnerka buď to nechtějí, anebo zrovna partnera a partnerku nemají, ale zajímají je ta vztahová témata. Takže to by taky byla varianta. Takzvané Tajemství šťastného vztahu online kurz. A možná by nebyl špatný ani kurz Znovu zrození sexuality, který je o sexualitě, je o intimitě a opět, tak jako se to dá říct o většině témat, o kterých předávám informace a učím, tak i ten kurz o sexualitě je pojatý ve větší komplexitě. Takže to není nějaký návod erotogenních zón, jak se nastimulovat, ale jak udělat erotickou masáž, což jsou jako důležitý témata. Ale já vím, že když se soustředíme jenom na tělo a jenom sexualitu, tak nám to většinou nestačí v tom našem životě. Tak i znovu zrození sexuality nás vede i k pochopení hlubších souvislostí, co všechno s naší intimitou souvisí, ať už s tou naší vlastní, to, co prožíváme ve svém těle, anebo co prožíváme v kontextu partnerství. A co bych taky doporučila, jsou věci, které když se ptá muž, tak věci, které podpoří jeho osobní sílu, jeho ukotvení v životě. A když hrozí, že nás opustí partner nebo partnerka, tak vlastně to, co nám jediné zbývá, je začít se dívat na to, jak můžu žít šťastný život i bez ní či bez něj. Co mě dává smysl? S čím budu spokojený nebo spokojená, jakým způsobem chci žít, tak abych věděl či věděla, že jo, to je ono. Jo, a znamená to jít i hlouběji do sebe sama. Někdy třeba to vyžaduje takové znovu zrození sebe nebo
pozbírání určitých vlastních zapomenutých částí, které jsme tak jako odložili nebo obětovali na oltář toho partnerství a rodiny, a ono to tam pak ale začalo najednou chybět. A to je určitě ta cesta, která je užitečná, smysluplná, ať už je to opravdu v rozpadu vztahu, anebo ono jenom stačí mít to ohrožení, že by ten vztah už nemusel pokračovat, ale ten alarm už je tak hodně silný, že nás to často ve výsledku v tom nejlepším slova smyslu přinutí, abychom se začali prát o to, že chceme žít šťastný život a chceme žít smysluplně, chceme žít tak, aby nás to bavilo, a chceme žít tak, abychom byli i sami se sebou spokojení a naplnění. A tak to je taky moje rada pro to, co dělat. Jo? Začít se dívat nejenom na to, jak vyživit ten vztah, ale i jak vyživit sebe. Protože když sami nemáme odkud brát, tak nemáme ani z čeho dávat do vztahu. Tak to jsou doporučení z mé strany. Na závěr přidám ještě jedno takové malé, rychlé, jednoduché. Na mém webu denisapalečková.cz najdete ke stažení zdarma videoseriál 3 klíče pro naplněný vztah. A tuto neděli 4.4. od 4 hodin odpoledne pořádám se svým kolegou Richardem Vojíkem živé vysílání, které je také zdarma. Poběží na mém Facebooku, poběží na mém YouTube kanálu. Jmenuje se to 3 klíče pro porozumění a vášeň. A můžete ho sledovat v neděli odpoledne od 4 hodin, a nebo pak ještě po omezenou dobu necháme běžet i jeho záznam. Takže i tam se můžeme vidět a já už se moc těším. Mějte se hezky a zase na viděnou.